Takže ahoj lidi, vítám vás u pokračování na Sniper Elite 3. A toto je pokračování z minulého dílu, no. Aspoň myslím. Tak jdeme je zabíjet, kde jsou ti naši chlapáci. Tady nikdo není. Tam někdo je? To mám asi zabít, ne? Já nevím už. Já nevím, jestli ho mám bignout. No nic. A máš to do oka, kámo. Dobré, ano, doka. Oh, chymodoxich tu, jo, tak to. Nechtěl bych kamo. Upřímnou soustrast, haha, to určitě. Počkej. Naštěstí tu nějaký cigoš nejde. Dobrý. Počkej. To je někde, to je cigoš. Dobrý. Další nějaký cigoš. Dobrý. Jsem přes most. Okej. Hej, kamo, já jsem tě trefil. Kamo, no tak. Jo, a máš to, hajzle. Já ti dám, že budeš píchat s Karlem. Jakou veverku? Tady, nenajdem. Ale kamoš. Bang! Čau, tu je Gogo, že jo. A bude to... Headshot! Tak ne, no. Ej. Ty seš takový škaredý negr. Ej. Hezky mezi květinkama. A muha krásně do oka, hajzlovi. Tak jak se sluší, že jo. Tak. Ale já nechci, ono je to tak efektivní, hezky. Kámo, kam bysme mu to poslali, hele? A já nevím, ale tak do srdce. Zkusíme ho trefit. Ale jo, byla to krásná trefa do srdce. Jo. Kamo, vystrč rušky. Tak nebo tak si pro tebe sakra dojdu. Ale počkej, nějaký negorš. On tady vystrkuje vážně rušky. Počkej, on je na vrchu nebo... No dívám se na něho, ale nevidím. Já si za tím autem. Čistý vzduch. Ten hodil docela kvalitního placáka na zem. Ale tam jsou dva. Jeden se... jich je tam jak na kaděnech. Tak tam nejdu. Tam byl nějaký kamoš. Ale zkusíme dva jednou ranou. No, tak.
Bum. Ruka. Ej. Ha, dobře. Tak. A teď konec randy, kámo. No tak, ježišmarja. A to prý, že to má být úplně šeleně přesné. To určitě. Jsem mrtvej. Vado. Zle. Nelidské. Oh, a máš to čeče, máš dávat pozor, haha. Oh, kamoš. Hey. A má to za dva. Jo, bum. Jaký druhý kamoš má nějaký problém, nemá. No si myslím. Oh, oh. Tak kamoš, jdeš na ránu. Tak kam to bude? A do mozku, no. A já máš to, no. Ej, kamo. Dobrý. Ej, jeden. Ej. Dobrý. Hovado. Ne, já chci zpátky nahoru. Dobrý. Ne, to nechci. Tady nic není dobrý. Zničte. Pak je tady. Že samé takový zkratky. Děláš srandu, Terminátore? Předvádí nějaký aerobik. Co? Zase ta capina. Někdo další mi na ránu. Dělám, že tady budeš házet granáty, co to bylo. Typně. Prohledáme. Dobrý. Obvaz. Já nechci obvaz. Čiči, hele, tam někdo leží. Bum. A bude to přímo do ksichtu. Kámo, máš to. Oh, tak to bylo rovnou do oka. Kámo. To koho tady děláš jako? Co si myslíš? Ha, přímo do ksichtu. Hezky do zubu. Tak, tady. Dobrý, a teďka tam na vrchu. Děláš borca? Jo? A máš to. Ok.
Taky modolka, fuj. Všecko. Musí ta capina počítat tak vybuchovat, sakra. Myslím, že je to všecko. Není. Bum. Máš to rychle s sebou, no. Další. Co dělá? Lol, do granátu. Haha. Tady už jsem byl. Já si to vezmu tady tím vrchem. Co je tady? Tam nejdu. Půjdu. Že ještě o mě nikdo neví. Čistý vzduch. Je tady sám. Doufám, že tady je sám. Ale jo, je, sakra. Jak se tam dostat? To musel slyšet. Nemáš chlastat a koudit! Kamoš, druhý kamoš tam pracuje. Sička. Tam to bude. Oh. Jeden, druhý. Uchlíme. A... Oh. Tady je hned vedle mě. No to si dělaj ze mě srandu, že on si tady hezky vylezl. Ty jo. To jsem si ani nevšim. Hova do jedno. Headshot. Vidíš, je tady tolik, ty jo. Hovada se tady množí. Jak fretky. A máš to do zubu. Nemáš teďka zubky? Nemáš. To je kamoč. Bum. Vždycky do ručky. A není. Počka, další bude. Tam. Nemáš vylízat. Jel si se schovat doma. Haha. To nebyl mě, jsem nechtěl, sorry. A seš voják, máš víc klej. Oh. Ha. Potvora jedna. Mám náboje, to není dobrý. A tak si to vyměníme. Ne, tam taky nejsou naboje. To si dělá, že mě cecký. Zničte. To je moc fajn, ale jak? Šepnová mina, nastražná mina, nevím, jaká s kaleckým granátem. Bum.
jeden. Jo, on je tam bubnutej. Aha. Dobrý, takže tam další. Hádám, že asi tam tou cestou. Dobré. Rigna, počkat. Tady nahoru, dobrý. Jo. Jdu správně. Doufám. Sakra. To je bludiště. Zahrajeme si o zlatýho bludišťáka. Najdi cestu. Aha. Takže já jsem tady. Jak se mám dostat tady? To se mám celé vracet nebo co? No to si děláte srandu. Prednost nějací šoudové. Dobrý, mrtev. Tudy jsme asi, to je šílený. Takové bludiště. Sorry, kámo, ale no tak. Simulante. No nic, proběhneme se. Musí být nějaká cestička, která mě tam dovede, protože to není možné. Tady tato, jak vidím, tato to není. No nic. Tohle to bude pro dnešní díl všecko a uvidíme se u dalšího dílu na Sniper Elite 3. A položíme. Ne, já jsem se chtěl tak efektivně zabít. Tak pokus číslo 1. A čau, Blackerysa.